Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Uncharted 4 A Thief's End. No a v minulý epizodě se udála docela dost podstatná věc, a to taková, že jsme zjistili, že náš bratr vlastně nakonec nezemřel při útěku z té věznice, ale stále žije. No a přišel s docela dost zajímavým infem. Našel vlastně na webu nějakou aukci, kde by se měl dražit jeden kříž, a to konkrétně kříž svatého Dismase. No a právě ten jsme vlastně my našli v jedné té věži, právě u té věznice, akorát, že byl rozbitej a dutej, s tím, že ten, který je teďka na té dražbě, by měl mít obsah ještě uvnitř. Myslím si, že by se rozhodně vyplatilo na tu aukci podívat. Takže jdeme asi rovnou na věc. Tak, pořádně to takhle prohledáme. Tak, jinak pod těmito montérkami a prostě tímhletím oblečením máme krásný sáčko, takže bychom měli hezky zapadnout mezi ostatní hosty. Doufám, že to bude fungovat přesně podle plánu, jak to máme vymyšlený. No a teďka už jenom nějak improvizovaně najít vstup, takže let's go. Vypadá to, že tadyhle bude asi nějaká ta cesta, takže jdeme na to. No jasný. Well, there's that exposed beam underneath. You think you can rope it? Do I think I can rope it? Watch this. I'm watching. Jdeme procvičit svý dovednosti tadyhle s lanem, takže... I missed. Kruci! No vida. Yeah, it's not bad. First second attempt. Druhý pokus, ale myslím si, že i tak jsme to zvládli. No, jdeme na věc. Tak, fajn, budeme se teda muset dostat tadyhle na tu prokejší zeď. Tohle by mělo stačit, výborný, náš bratr teda doufám půjde hnedka za námi a tadyhle by to mělo snad nějako jít, uvidíme. Půjdeme tadyhle trošičku dolů, budeme muset tadyhle sestoupit, abychom se dostali teda na nějakou tu další cestu. Tak, hezky zde. No vydá, další trám. Tak, dobře. Teďka by to chtělo jenom počkat. A hodit tam to lano, akorát, že ještě asi nebude úplně příležitost. Budeme se muset dostat ještě níž, sakra. Tak, třeba tadyhle. Tohle to by šlo, hele, ještě o kus dolů. No vydá. Tak, tohle bylo slušný. Jdeme k tomu lanu. Wow, sakra, už jsem myslel, že se tadyhle Nathan nezachytne, ale vypadá to, že jeho dovednosti jsou dost dobrý. Tak, utíkejte po stěně a přeskočte římsu. No dobře, budeme se tadyhle potřebovat trošičku rozběhnout. Tak, to by mělo stačit. No, vydá. Tak, takováhle akcička tadyhle. A jdeme se trošičku rozhoupat. Let's go. Tak, ale bude to stačit? Houpu se vůbec na správné místo, mám tam skočit? No, doufám, že jo. Bene lista. Hey, hai scommesso sulla partita? Inghilterra vincente. Inghilterra, traditore. Ehi, non confondere l'orgoglio nazionale con la realtà. No, střežený je to dobře, když mají stráže i tadyhle vzadu. Renathug was packing some serious heat. Should have brought guns. Sam, we're gonna pull this off so smoothly. Kde by se dalo říct, nehrozí žádný nebezpečí. Tak jo. Hezky pokračujeme. Vyda.
Tak, hezky to tady omrkneme, jestli náhodou se zde ještě něco nenachází. Ale vypadá to, že můžeme rovnou dolů. Tak, paráda. A co tadyhle? Vypadá to, že jo, tohle to nám bude sloužit jako takovej... No, jako takový jištění by se dalo říct a teďka skočit hezky tamhle. Tak. Jo, tohle bude ono. Výborně. Tak jo. Můžeš mě následovat, hezky se podíváme. Jak tadyhle přeskočí na druhou stranu. Aha, ten to vzal hezky tadyhle dolů, no dobře. Tak jo. Jdeme to tady omrknout. So, your other wonderful finds, the ones I missed, you at least take any pictures? Nádhera. Tak, fajn. I wish. Elena filmed some of it, but camera didn't make it. That's too bad. I have some drawings, though. When we get back, I can show you. You have drawings? What, are they up on the fridge or something? No, I, they're good drawings. I can't wait. No dobře, tak hele, co teďka? Potřebujeme se nějako dostat dál, takže by to chtělo tadyhle něco vymyslet, akorát, že nevím přesně co, počkat. Jdeme se podívat zde. Hele, potřebuju někde nahoru, nebo prostě jít někde semka? No, tadyhle to asi zrovna nebude úplně správná cesta. Tak, budeme muset hledat. Chviličku, jo, tadyhle to vypadá, že to zřejmě nějako půjde vyšplhat. Tak jdeme na to, z týhletý strany. No, jasný, že jo. Vždycky se najde nějaká ta skrytá. Nějaká ta skrytá cestička, tak. Přehoupneme se zde. No, věda. Jako po másle. Tak, fajn. Tadyhle to bude chtít, aby jsme se drželi úplně u zdi. Překvapivě. Tak, věda. A další ručkování, nebo spíš... Jo, ručkování. Tak, pořádný zhoupnutí, no vida. No, u některých skoků se může zdát, že to nejte na ně nedoskočí, ale opak je pravdou. Tak, fajn. Seš tady? Vypadá to, že jo, seme. Už jsme blízko. Tak, co dál? But I don't miss. Kruce, ten nám to teďka bude dávat sežrat, že jsme minuli ten jeden hod. No, skvělý. Tak jo, jsme na řadě, doufám, že já to neminu. Tak, anebo, no, můžeme rovnou vyskočit tadyhle na jeho lano. Tak, šplháme. No, měli bychom. Nic jiného nám ani nezbývá teďka. Tak jo. Thanks. Nathan? Nathan? What? Oh, yeah. Okay. You all right? Yeah. How do I look? Like 400 million bucks. Let's go. All right, I'm right behind you. Sully? Know what I love about partying with a bunch of crooks? What's that? Nobody cares if you're smoking doors. It's been a while. Too long, boyo. You remember my dead brother, right? Victor? I'll be goddamned. 15 years. Yep. Good to see you alive, Sam. Mm-hmm.
Let's try keeping him alive by getting this cross, huh? Yeah, about that. What about that? Come on, let me show you something. This fine Parthian statue once belonged to the National Museum of Iraq. Take a look. That's Avery's cross. They brought it out of storage just before you guys got here. They changed the lot order. Take a whole pile of cash to make that happen. Rambo, how long before they start the bidding? 10, 15 minutes tops. Well, there's got to be some way we can grab it. There is just a small matter of a few hundred eyewitnesses down okay, there. Okay, but we just need a diversion. Like? Like I don't know. But there's got to be something. Well, if the guards see us making for that cross... But they don't see us. Jesus, you guys act like you never spend time in prison. If you want something dirty done, then you wait for lights out. Yeah. Where's that electrical panel for this place? Anyone else? There's ventilation. Electrical. That's it up here. So we just have to climb up there and kill the lights. Grab the cross in the dark. There will be an emergency generator. And that'll give us a few seconds of darkness to work with. Meaning we'll have to be right next to the cross when the lights go out. Except there's no way we can get that close without being noticed. Scusate, signora. Antipasti? I'm all set. Hey. How are you? Ciao. Would you focus? The waiter wouldn't get noticed. That could work. Huh? That will work. All right. All right, I'll get to the breaker room and kill the power. You mean I'm the waiter? You're the best pickpocket. What? You head down to the floor, keep your eye on the prize, okay? Let us know if anything, hinky goes down. Roger that. All right. Listen, we still got this. Ready? Ready. All right, follow me. We'll cut through the cellar. Sakra, musím říct, že ty postavy jsou tak výborně zpracovaný. A ten, kdo hrál vlastně předešlý tři díly, tak rozhodně ví, o čem mluvím. Jelikož vlastně, když už je znáte z těch předešlých dílů... Jo, hele, je to vážně super. Tak jo, teďka se teda jdeme soustředit na tenhle ten večírek. Tak, našli jsme nějaký ten poklad, jasně, omrkneme to ještě tadyhle. Je zde něco? No, dovidá. Tak, fajn, hele, můžeme to ještě prozkoumat. Tak, perleťový roh a tadyhle vikingská spona pláště. No, skvělý. Tak, počkej, můžeme to ještě nějak otočit? Jo, parádička. Tak, ještě na tohle jsem se chtěl detailněji podívat. OK. Zajímavý. Tak, skvělý. Vypadá to, že asi můžeme... What are you doing? I'm just going over our exit strategy. It's gonna get hairy. Look, relax. We've pulled off tougher heist than this. Yeah, I know. I just try not to imagine what they'll do if they catch us. Sam, if things go bad, we'll be dead long before they catch us. That's a comforting point. Yeah. Tak jo. No jinak, plán s obsluhou si myslím, že rozhodně není špatný. Takže za zkoušku by to určitě stálo. Tak tohle to asi žádný extra poklad nebude. Tak jako tak. Snad to vyjde. No dobře, hlavně tadyhle nevzbudit žádnou... No, prostě na sebe neupoutat žádnou pozornost a budeme v klidu. Tak, tadyhle se teda jde někde do sklepa. Tak jo. Zdravíčko lidi, jak se máte? Právě vám jdem vyfouknout nejcennější věc, co se tadyhle bude dražit. Tak jo. Hell, it's locked. Shit, it was open earlier. Now what? Can we pick it? No, it's electronic. We're gonna have to find another way in.
You see that? Key card, back left pocket. Yep. I'm on it. Whoa, whoa, whoa. You sure you want to do that? There's a lot of eyes out here. I think I can handle a simple lift. All right. Tak jo, hele, budeme mu muset štípnout tu kartu. Kruce, tohle to se úplně nevyvedlo. A... Vida. Máme, co jsme potřebovali. Tak, přístupová karta. Je zde. Good luck. We'll be in touch. Hands in the air. Hi, Victor. Hello, Nadine. Pleasure to see you again. Only this time, I've got the drop on you. Well, I guess I should be glad that's not a real gun. Hardly recognize you out of your fatigues. Yeah. You know how it is. Every once in a while, a job requires us to get all dolled up. Looking sharp, by the way. Not too bad yourself. Feel so out of place here. Can't tell you what a relief it is to run into another English speaker. Even if you are American. I'll have to blame my parents for that one. I was on my way to the bar. Can I get you something? Yeah, scotch. On the rocks. Be right back. Nate? You catch all that? Yes, I did. Sounds like a lady's trying to buy you a drink. Yeah, Nadine Ross is buying me a drink. Nadine Ross? Wait, doesn't she own that army for hire? Is it called Coastline? Shoreline. Yeah, right. But you had a run-in with them. That's putting it mildly. Fortunately, she does not seem to be holding a grudge. I'm good to go here. All right. Listen, we're all set, Sully. You, stay out of trouble, okay? I'll try. Ready? Yeah, let's do it. Gotta find where the waiters and caterers are hanging out. Yeah, lure one out of the kitchen, probably. Then let's go find the kitchen. Tak jo. Já se tadyhle ještě porozhlídnu. Jestli tady náhodou něco není, ale vypadá to... No, že máme jít asi tadyhle. Tak, jestli to tadyhle precizně omrkneme. Dobrý, tak jo. Jdeme tadyhle za samém. No, krásný. Tak, je tady někdo? Crap. You see a waiter in there? Nah, just more heavily armed goons. Tak, fajn. No, dobře. Snad se s něma nebudeme muset vypořádat a prostě nějakým způsobem mineme. Tak, žádná brána v plánech nebyla. No a je zamčená, jak jinak. Tak jo, vypadá to, že tady budeme muset ještě najít nějaký ten klíček. No, a nebo jinou cestu, uvidíme. Tak, no to odsuneme. No, něco z roku 2013, že by pivko, nebo tohle to bude spíš asi nějaký víno. Je to přece jenom vinej sklep, takže co by tady dělalo pivo, že jo? No. Bad electrical in this joint.
Don't suppose you brought a... Yeah, that'll do. Tak jo, mít po ruce zapalovač nebo něco, čím se zajistíme, světlo se vždycky hodí. Tak, no, dobře. Tadyhle... tohle to asi nepůjde. Fajn, můžeme jít semka. Možná tadyhle bude průchod za těmi sudy, no, možná jo, akorát ho teprve budeme muset najít. Tak jdeme na věc. Fajn. Můžeme to potlačit dopředu. A nebo počkat. No, dopředu nevím, jestli se nám to úplně vyplatí, to nám asi úplně nepomůže, spíš dozadu. Spíš dozadu a potom projít tadyhletou... uličkou. Hezky za ten sud. Tak, skvělá práce. Mrkneme, jestli to fungovalo podle představ. Tak, jenom počkáme, až tadyhle světlo půjde za námi. Jo, vypadá to, že jo. Vypadá to, že to funguje. Tak, tohle by mělo taky stačit a tím pádem by tam... Měla být nějaká cesta volná, že jo? No jasný. Takhle, pojď hezky za námi. Tak, tadyhle to vypadá, že je ta správná cesta. Co ta zeď, ha? Hey, look, the vents. That's our way out. Yep, let's find something to climb on. Tak, ventilační šachty. No vydá. Tohle bude cesta, kterou potřebujem. No need to give me a hand or anything. I'm holding the lighter. No jasný. Tak jo, dělej svoji práci, drž ten zapalovat, já se ještě porozhlídnu, jestli tadyhle náhodou není něco schovaného, ale... No, vypadá to, že můžeme rovnou do té šachty nahoru. Tak jo. No, dobře. Cosa portiamo a quell'odioso miliardario tedesco? Quello con il parrucchino e quella roba sul naso. Tak, tadyhle už jsou nějací ti číšníci, skvělí. Tak jo, postupujeme dál touhletou ventilační šachtou. Dobře. Hezky opatrně. Nechceme vážně tadyhle žádný problémy, aby nás tadyhle někdo odhalil. Tak, tadyhle ale cesta nepovede, potřebujeme zde. Tak, je tady nějaký problém? A vypadá to, že jo. Tady bychom mohli mít nějakou nevyžádanou společnost. Tak, fajn, no. Konečně se tadyhle můžeme nadechnout. Check this out. See that building with the radio tower? You mean the cell tower? The what? Whatever. Listen, that's the power room. Yeah, you're right. Let's see how we get past this gate. Tak dobře, chtělo by to opět teda něco vymyslet. A jako ideální věc by byla... Kdybychom mohli po tom žebříku vylíst. No, věda. Tak, skvělý. Sully, you there? It must be a bad spot for a signal. Hopefully he's doing okay. Tak, tadyhle je další žebřík. And
And of course it's locked. No, dobrý, kuchyň jsme našli, ale opět se tam nedostaneme. Rozhodně ne tadyhle hlavní přístupovou cestou. Buonasera. Ma che sta facendo? Easy on the civilian, Sam. What? So he wakes up with a headache in his underwear. We've both been there before, right? Right. Well, I got mine. You get yours. No tak přece jenom. Bychom se tam hlavní cestou dostali, když se stala tadyhle ta zajímavá příležitost. Sam, you good? Yeah, these pants are just a little bit too tight. Yeah, well, that's the style these days. Really? Oh, when in Rome. Nah, because we're in Italy. I get it. All right, I'm gonna head back to the ballroom. Not a citizen. Sam, you there? Sam? Kruce. Great. Vypadá to, že teďka už se asi úplně nezavoláme. Skvělý. Tak, vydá. Kde jsme teďka? Hele, mohli bychom to možná projít zde. Jo, tadyhle by to mohlo snad fungovat. Tak. Tadyhle, teďka ještě o kousíček níž. No, vydá. Tak, můžeme na tohle? Jo. Vypadá to, že jo. Teďka na opačnou stranu a... No, počkat. Bude to fungovat? No, těžko říct, ale mohlo by. Tak, tohle teďka jsme na té střeše a... Guys, if you can hear me, just about se potřebujeme dostat. No, vydá. Tak, teďka na... tuhletu střížku asi, že jo? Nic jinýho tadyhle nám asi teďka nezbývá. Tak jdeme skočit. Wow, tohle bylo těsný. Teďka na druhou stranu. Tak, výborně. No, vydá. Tak, fajn, opět si tadyhle trošku zašplháme. Haha, skvělý. Tak, pořádně se rozhoupat. A jump. Oh shit! I can't believe you got away with that. Oh, we did not. No, we had our liberty taken away for a month. And what about the horse? Fortunately, we had a lot of carrots on board. Recognize someone? No. I thought I did, but no. When am I finally going to meet that partner of yours? Drake? Well, that's ex-partner. Mm. Yeah, I've been flying solo for a while now. Drake's out. Oh, like dead out? Oh, no. More like retired. Mm. Last I heard, he settled down, got married. Mm. Well, then he might as well be dead, right? Victor Sullivan. How the hell are you? Rafe. How long has it been? 10 years? 12? 15. It's amazing. All these years gone by, here we are, we're still haggling over dead people's junk. Really? Aren't you running your parents' business? My business, now. But yes, that is my day job. Oh, that is one hell of a day job. You could probably afford to buy up everything on the block tonight. Well, sure. But what would be the point in that? And these days I'm only looking for the good stuff. Big score. Any advice on what I should pick up tonight? Yeah, I think I want to bid against him. But, just between you and me, I did notice they changed the order. Hmm. I think somebody might be trying to rig this auction. Well, remember where we are.
This crowd didn't get rich by playing fair. Which is why you really need someone watching your back in a place like this. Ah. Well, I do hate to break it to you. You are working for an American. With. We've partnered up on this one. I see. Talk about a power couple. In a few moments, we'll begin bidding on our next item, an inlaid wooden crucifix from the Trott Estate. Well, I know when I'm a third wheel. You two kids have fun tonight. Just hold on, Sully. How'd you find out about it? It? What it is that, Rafe? Nadine, I think your partner here has had too many Bloody Marys. Cut the bullshit, old man. Now, I don't know how you scammed your way in here, but if you think about bidding on Avery's cross, I can tell you exactly how you're going to be leaving in a goddamn Rafe. Body. Well, you get my point. Lovely seeing you both. Nate? Nate? God damn it, kid, where the hell are you? Okay. Power room. I can do this. No, tak jo. Myslím si, že na tomhleto místě to pro dnešek zapíchneme, takže doufám, že se vám líbil. Tadyhle ten večírek, který ještě zdaleka neskončil a příště budeme pokračovat. Takže já vám děkuju za vaši podporu u téhletý série a u téhletý části. A pro dnešek už to bude kompletně vše. Tak lidi. Kruci, já se tadyhle nemůžu najít místo na ukončení téhletý epizodky. Tak jo, hele, asi to necháme tadyhle. Tak lidi, čaute.